městským drakem. A teď si to dobře dával, tak zkoušel různý triky. Tohle to je slavná 3rd Avenue ve Foster City, na jih od San Franciska. Malušenečká pláž, odkud se startuje. Téměř většinu času fouká na pobřeží. Tamhle je most na druhou stranu zátoky. Tady jsou kajteři. Přesně takhle jsem mě dneska zlomil taky. No. Takhle jednoduše jsem ho nezprovoznil. Je ten zelený rady, úplně přesně takhle jsem mě zlomil taky dneska. Taky mu to dává. Má s tím solidní problémy. Přeskočit surfera. Plesk. Tohle to je ten týpek, který mě pomáhal. Bez něj bych to narval asi přímo. Mám ho do těch šutrů. Ten zelený už se schopil, ještě furt ne.